Servus, Petr! Haló! Servus! Tak jsme si přijeli zakopat s Petrem. Jak se to tady jmenuje? No, Černý potok je to. Našli jsme si náplavku. Teda dlouho jsme hledali místo, než vůbec bylo nějaký přístupný. Ale náplavku máme. Zatím ve žlabu nic nemáme. Některé kamínky se tady zdají jako zlato, ale zlato to není. Ale v podstatě jsme si přijeli užít den, aby jsme nebyli zavření doma. No a jdeme pokračovat. Petr taky natáčí už. Ještě bychom mohli vypustit drona. A něco natočit na drona. Pár kyblíků už padlo. Petr už taky udělal pár kyblíků. Dírku má celkem velkou oproti mě teda už. Už bych tam mohl vlézt. Mám podezření, že tady něco má. Někde jsem to tady viděl. Teď už to ovšem nevidím, ale tamhle něco visí. A ještě tady byl takový větší kousíček, co mělo strukturu zlata. Jestli se to odsunulo dál, teď to nevidím. No, ale uvidíme. Děláme jenom prospekce, takže nečekáme žádný zázraky z toho. Zkusili jsme to, dole pár kilometrů je zlato potvrzený. Nahoře pár kilometrů mi taky kolega český potvrdil, že zlato je už na české straně, ale že je to dřina a řehole. Takže by tady snad něco mohlo být, uvidíme na pánvi, ale když tak si uvěříme jenom, že tady není. No a jsou tady pěkný kamínky. Petr říkal, že tyhle ty kameny prý tady zlatníci z nich dělají nějaký šmuky. Už mi to připadá spíš jako sklo nebo nějaká struska, ale v kamenech se nevyznám. Takže to prostě sbírám a někoho se zeptám. Když tohle zrovna jako struska nevypadá, protože to vypadá, že je to prorostlý s kamenem. Tak uvidíme.
Jak jsem říkal, rejžujeme s Petrem v Sasku vlastně v době druhé vlny koronaviru. A jelikož my Češi můžeme ještě na 24 hodin do Saska bez testů, což bohužel vlastně Němci nemůžou, k nám na druhou stranu, a protože si s Petrem slibujeme už nějakou dobu, asi od jara, společné rýžování, tak mě napadlo, že dokud to jde, tak bych si udělal nějaký prospekce v Sasku. A tak jsme si vlastně napsali a dohodli jsme se, že proč ne, a sešli jsme se kousek za hranicema. Musím říct, že teda jako mě udivuje stále, jak z první, tak z druhé vlny, jak to Němci berou v klidu, bez nějaký paniky, a ne jako tady u nás. Prostě jsou absolutně v pohodě. Vlastně jsem z toho trošku měl obavy, nechtěl jsem mu nabídnout ani ruku na podání, ale vlastně takový ten loktíček, jako jsem si myslel, že si dáme, ale v podstatě úplně v pohodě podal sám ruku. Jako prostě u nás se to hrotí, u nich to prostě jede v klidu, prostě to přijde nebo to nepřijde. Takže nakonec, ač nějaký ty obavy byly, jestli od sebe budeme dodržovat nějaký odstup nebo ne, nakonec vlastně nic takového nekonalo a bylo to super rýžování, za což mu chci poděkovat. Sice jsme toho moc nevykopali, ale tak hlavně jsme si užili den a po dlouhé době, vlastně skoro po roce a půl, jsme se viděli, takže super rýžovačka a nějaký to zlato tam prostě ověřený je, takže můžeme dál hledat třeba nějakou tu kapsu v budoucnu. Tak, vypadá to, že tam něco je, ale jsou to strašný blechy. Pár kousků jsem tam viděl, ale strašně malinký, to je tak na mikroskop tam něco najít, když tady možná jak se to schovává, to už je tam nějakou dobu, tak jestli je to něco většího, občas to vyskočí z toho černého písku. Počkáme. No tak kde seš? Tady je taky, myslím, na začátku někde jsem něco zahlídl. No, uvidíme. Ještě tam něco nahážu a pak to vyčistím a ukáže se. Kann ich noch essen? Ja, bitte. Schmeckt gut. Ja, danke. Tak jsem to vytáhl, páč jsem neodolal se podívat, jestli tady něco vůbec je. Je tady jedna zlatina.
která jakž tak stojí za to. A jinak je tam spousta drobků. Ale strašně malinkých, to je snad i na mikroskop jenom. Granáty jsou tady, koukám, takhle zvětšeně. No něco tady je, no, ale už jsme zmlsaný a rozmlsaný a je tady to malinko.